Ale jsem Peky a vítám vás u GTA po dlouhý době, úplně něco luxusního, doufám, že jste se těšili na GTAčko, konečně tady GTAčko, úplně všichni, úplně jásají, mi to jasný. Ale nacházíme se v mým bytě, nevím teda proč na sobě mám helmu, ale tak nevadí, to se všechno vysvětlí. Chci vám jenom říct, že GTAčko jsem nehrál zhruba asi tak měsíc v kuse, takže tohle je sebe takový luxusní díl. Je takový vyfejlený, takže máte se na co těšit. Úplně vůbec nevím, co budeme dělat, ale budeme hrát multiplayer, takže kdo je zvědavý na multiplayer, tak to nemusí vypínat, koho nezajímá multiplayer, můžete vypnout. Tak, nacházíme se v mém bytě a poněvadž asi nevíte, jak vypadá můj byt, protože jsem nikdy nenatáčel video, nebo třeba ty, co chodí na stream možná, tak viděli můj byt, ale toto je můj byt. O, jakou krásnou šatnu. Pěkně hnusný obraz, ano. Podíváme se tady ještě do koupelky, co tady máme. O, velice krásné umyvadla. Tak, projdeme se po mém bytě pěkně. Tak, okénko, výhled pěkný tady, super. No jo, super. A podíváme se tady nahoru. Co zde máme? O, oranžový stěna, už jsem na to úplně zapomněl, ty vadě. Ano, a tady máme obývačku. Krásnou televizi, ne, tak televize. Televize je tamhle, ano, spíš takové domácí kino. Super, to je smart TV, jo, kdyby někdo nevěděl nahoru. Jo, tady mám dalekohled, koukám tady, jo, tady se dá koukat na hvězdy, do oken taky, na holky, že jo. Krásný obrázky, A tady mám kuchyňku takovou malou, že jo, no, v pohodě. Dá mi se tady džusík, ne, ovocný krásně. Kopni to do sebe, no jo, protáhni se přes tu helmu, klidně, úplně v pohodičce, tak. Je to tam. Jsem celý zeleným, protože to je mé barva, jo, zelená. Ještě když takhle ještě budeme hrát to GTAčko, takže si jak si tady budu vydělávat různý peníze a takovéhle, tak zase přejdu na červenou, protože červená je moje oblíbená barva. Ale nějak mi to tady nesedělo, takže dáme se do garáže, ještě vám ukážu můj garáž. Doufám, že mi nikdo nevykrad přes tu dobu. Já jsem to teda všechno zazimoval a takovýhle, jo. Takže tady je moje garáž. Víte, moje zelená barva, jo, zelená. Takže, tady máme pár takových autíček hezkých, jo. Takový ty, co se mi nejvíc líbily, ještě teda není to úplně hotový celý. Máme tady třeba tohle auto, který tady vůbec nemá co dělat, motorka tady nemá taky co dělat a různé věci. Ale vememe si teda Ferrari a půjdeme plnit nějakou misi nebo nějaký závody. Absolutně nevím. Jo, já už vím, proč nosím helmu, protože vždycky, když dám masku nebo něco takového, tak vždycky jsem plešatý, jo, i když mám vlasy, pak si sundám tu masku a tak jsem plešatý, nevím, jestli to opravili, neopravili. Takže si dojedeme pro účes novej, jo, dojedeme si pro účes, podíváme se, jestli vůbec tady někdo je, jestli jsou tady vůbec nějaký hráči. Ale vypadá to, že oh, no tady je hráčů, panečku, tse. Tak, dojedeme si pro nějaký nový sestřih, kde máme nějaké kadeřnictví. No, žádné, jo, tady. Tady máme, zrovna nám tady někdo bliká, jo. Tak. A ještě abych upřesnil, proč vůbec najednou je to GTAčko, ty si všichni říkají, když jsem říkal, že už je to nějaké nebaví a třeba to točit nebudu, tak. Chtěl jsem vám udělat radost na Vánoce a dneska je první den, dneska je vlastně první, že začíná takový to vánoční noc, to už sice začalo dávno to vánoční takový obdobíčko, ale tohle co je takový na těch 14 dní, co budou prázdniny, nebo prostě po tu dobu, co budou prázdniny, tak právě budu takhle točit to GTAčko, poněvadž hodně lidí se mě ptalo a chtělo GTAčko a takové to. Takže jsem vám udělal takovou radost. A doufám teda, aspoň doufám, že se mám udělat. Ale tady mě bude střílet nějaký teplouš, nějaká bukvicka. Bukvička nás tady bude střílet. No ty máš teda pěkně nahla, na ty vole. No a přesně proto nemám rád ten multiplayer, protože mi tady nějaký svině vždycky zabijou. Ale ok, tak nevadí. Na to si musíme zvyknout po těch 14 dní. Tak prostě, že mě budou tady zabíjet, když budu chtít něco dělat. Ale prostě to se nedá nic dělat, tak. Ještě, že se vždycky objevíme, nevím, proč tu kameru mám tak daleko, ale to nevadí, to se hned napraví. Ještě se vždycky, když vás zabiju v multiplayeru, jak se objevíte se blízko toho, kde jste umřeli. Ale já takovýhle lidi absolutně nechápu, protože z té jeho smrti nemáte absolutně nic, když na vás není vyhlášena nějaká odměna.
Doufám, že se teda nic nezměnilo po tu dobu, co jsem to nehrál, ale já si myslím, že ne. Takže z toho ty lidi mají prostě jenom, že vás zabijou, řeknou si hocho, jsem dobrý, zabil jsem ho, když se nebránil, a to je asi tak všechno. Tak, my si teda tady nahodíme nějaký nový účes a hlavně si nemůžeme dát to, co má on na hlavě, taky to hovno. No podívejte se, jak vypadá, no to je úplně příšerné. Tak, ale já tady, ježišmarja, no to je vadio. To ne. Já už tady jsem měl účes, takový podobný. Ano, přesně tento účes. A nejvíc v reálu se mi asi podobá takovýhle větší, tady taková ta patka není. No, to už se mi vůbec nepodobá toto. Ježíš, no dobrá, tady. Dáme si tam ten, protože ten tam jsem. No jasný, tenhle. Nahoď mi to tam. No jasný, prostě. Ježíš, nevím, co tam stříhá. No jo, krásně jsem nebo šmikal, kámo, tyjo. To je mozek, ne? Tohle z toho, no dobré, a co tady ještě nějaké bratky tady jsou, jo? No, žádnou bratku nemám, takže já takový Hitler, ty vaďo, tady, počkejte, kde to je. Někdy to tady bylo. No to je jedno. Ty vaďo, to vypadá hrozně. To je Osman Lafita toto, ježišmarja. Tak, ježiš, dobré, to si nebudeme dávat, žádné busy si nebudeme dávat. Tak, můžeme dát tu, díky, to je jasné, děkuji. Paráda, tak, můžu si dát konečně dolů tu helmu. Počkejte, já teď nevím, jak se to dělalo přesně, počkejte, tady, jo. Přesně tak, ty, já jsem fešák, ale. Co, ha? A ty zrovna nejseš moc hezká. Dobré, tak, ty jo, mám tady rozstřílené autíčko, no to se mi teda nelíbí. A pojďme si, ty, já už vůbec nevím, jak se tady dávají ty mise, jo, už vím, přes ten telefon tady, jasné. A máme tady rovnou nějakou misi pro dva. No, absolutně nevím, co tady máme plnit, ale tak dáme si, proč ne, samozřejmě. Tady vím, že se do toho šlo nějak pozývat hráče a takový, víte, že mám 63. level, no paráda, je to pro pátý level a mám 63. No dobrá tedy, kolik mám, já mám jenom 20 tisíc, no to se mi nelíbí, to je, šámo. Nechápu, co to tady je za statistiky, ale dobře, dáme continue. Ne, continue. Ano, continue, dejme tomu. A tady pozveme všechny, co tady jsou z tý... V tom lobby. Počkáme chviličku, ale já si myslím, ale nebudu někoho čekat, protože to zvládnu sám. I sám tuhle si to myslím, že to propátej level, ježišmarja. Já teda doufám, že mám nějaké náboje. Zbraní mám si myslím, že až, ale náboje asi nebudu mít. Uvidíme. Tak. A hlavně nevím, co tady máme plný. Podíváme se, moc teda zbraní nemáme, abych řekl pravdu, to jsem si myslel, že máme víc zbraní, ale máme tady nějaké brokovnice, pistole, dobré náboje máme až. Tak, a co máme udělat? Já máme ukrásně nějaký cabrio, tak jdeme na to s naším Ferrari úplně luxusní kára, ty vaďo. To jsem na to pepišnej, na tohle z toho, protože je úplně luxusní a je luxusní, je úplně brutálně rychlý. Já nevím, jestli jsem přidával nějaký auta, třeba tohle, co to tady bylo, to auto. Jej, to tady bylo, co jsme s tím dělali, tu loupež. Tak, tady je nějaké auto. A to je jaké auto? To je toto, no dobrá, tedy já si to tady zaparkuju pěkně, ne, k tomu východu. Super, takhle, úplně nenápadně, s tou zbraní, ne úplně. Jej, díky, jej, sorry, přijel jsem ti, ale nevadí. No to je strašný cabrio tohle, je to Audina R8, teda aspoň myslím, je to kopie teda Audiny R8. A kdo zase bude tvrdit, že ne, tak prostě je to tak. A musíme jí někam samozřejmě dovíst. Ježišmarja, to se ale řídí úplně hrozně, panečku. Dobré. Tak, hned nás tady honí nějaký policajti, no už máme dvě hezdičky, tak to je super. Sice teď si zase budu muset zvykat na to řízení, protože jsem samozřejmě hrál jiné hry, jako je New for Speed Rivals, kde to řízení je samozřejmě úplně jiný, takže jsem zvyklý na něco jiného, takže si zase budu muset trošku zvyknout na to řízení, ale zase to nebude tak šalený, si myslím. Tady musím říct, že v multiplayeru není žádná vaše schopnost, třeba jako má Franklin, že může zpomalovat čas v autě nebo něco takového, takže tady nic takového není, ale zase je to takový víc, protože to by vlastně nešlo, že jo, to by se musel zpomalit ten čas úplně všem. Takže asi tak, a nebo možná, že by to šlo nějak udělat, že byste se zpomalili jenom vy. A tamhle máme nějaký mega skok, pojď bomby pecky jedem. Dobré no, bomby pecky pěkně do sloupu tady betonového, tak to se nám trošku neto. Musíme se ztratit policii, no to je lehký.
Ale jak tohle je jenom tak na rozehrání tyhle ty mise. Ježišmarja, no vidíte, ale ty moje řidičské schopnosti, teda ty se velice, velice zhoršily, jak jsem dlouho nehrál to GTAčko. No já celkově jsem nebyl asi tak měsíc na Xboxu. Takže to bude asi tím, že jsem nedržel dlouho ovladač v ruce a takové to, ale to bude. Stačí dva díly GTAčka, opět to zase chytnu do ruky úplně jak předtím. To se nezapomíná, prostě jenom, to je jak na kole jízda. To se prostě nemůže zapomenout. Dobré, my se teda řítíme někam do dealershipu. Absolutně nevím, co to znamená, samozřejmě zase moje, tady budete vidět krásně, jak mám anglicky, jo. A doufám, že nebudou zase nějaký nadávky pod videem, a tak když tak si tam něco napište, ať jste šťastný na ty Vánoce. Absolutně mi nemůže nic zkazit náladu, protože dneska mám úplně bestovou náladu. A opravdu mi nikdo nemůže zkazit. No a možná, že jo, ale to je jedno. Dealership, to je jasný, to je prodejce. V pohodě, vidíte, jak to Peky mu myslí? To je jasné, takhle. Sice je to trošku nabořené, ale to snad nikomu vadit nebude, ne? Snad, ježišmarja. Tak. Dobré, tak. Krásně, ježiš. Aby jsme mu to ještě nepoškrábali, tak tady mu to pěkně zaparkujeme, vystupíme. A? Delivery cabrio, jasný, úplně. Jaké peníze, no jo, thank you my boy, I'm Hornet, no to tam vůbec nestíhám ty titulky, tyjo. No jo, jsi mi strašně vděčný a zaplatíš mi za takovouhle káru určitě tak 200, už to vidím, jo. Takže si tady nehrá, jako že jsi mi strašně vděčný a takovýhle. Absolutně nevím, co to je to JP, asi job pointy nebo něco takového, vidíte, že jsme se úplně trapných 1500, jo. To je úplně, ale úplně stupidní. Takže jako nevím, jako za co nám je vděčný, poněvadž kdyby jsme prodali, i kdyby jsme dali do šrotu to auto, tak prostě za to dostaneme víc než, tady se nám je zase free mod, víc než ty o nějakých 1500 prostě, jo, to je úplně tady, no i když 1500, budeme 1500 dolarů, to je krát 20, no pořád to není tolik, že jo. Pořád to máte nějaký, teď se mi nechce počítat, už jsme po té škole, takže vám nebudu namáhat hlavičky, ani sobě nebudu namáhat hlavičku a jdeme se pustit do další třeba mise, nebo závodu, anebo co tady vůbec na nás čeká v tom GTAčku, protože jsem to strašně dlouho nehrál a docela tady přibyly nějaký změny, nějaký mod capture a takovéhle, kde si něco kradete a tak, zřejmě asi nějaký vlajky nebo něco takového podobného, ale prej, že i o ostatní věci. Když vám třeba ukradnou auto, tak to by mohlo být docela dobré. A jsem teda zvědavý, jak to, že je zase noc, pane bože. Jak je to možné? A třeba nám tady, jo, to je nějaké to speciální auto, které vy vlastně musíte ukrást. To zelený, teď by nám psalo, kde ho vidíme na mapě? A vidíme ho tam na mapě, jo, tady. Los Santos, no, teď už ho tam nevidíme, jsem to někam překlist, tady. High Priority Vehicle, tady, jo. A vlastně když vy pro něj přijedete, tak se můžeme ukázat, že jo. Volá nám dom, vedneme to domovi a vlastně můžeme si podívat na to auto, co tam máme. Vlastně vy ho musíte pro něj přijet a vlastně i ostatní, že jo, pro to auto jedou. Protože to se zobrazí všem na té mapě najednou, takže všichni pro něj jedou, takže já si myslím, že už bude pozdě, když tam dojedeme. Ale můžeme ho třeba zkusit ukradnout, protože o to auto je docela velký boje, protože za ním můžete dostat snad i 20 000 nebo kolik. Teď už přesně nevím, jak dlouho jsem to nehrál. Jej, teď mě to trošičku mě to rozhodilo. Ale vidíte prostě, jak už tam ty hráči směrují. To je bomba, když najednou z celé té mapy se neúplně střetnou na jednom místě, to je super. Tak zatím teda to auto nikdo neukrad. Nebo jo, už tam je nějaký hráč, nevidím tam přes tu fialovou blbost. Tak uvidíme, co to je za auto, většinou jsou to nějaké jeepy, jo. Je to tady nějaké auto, vlastně nebo se zobrazí jenom mě, a až do ní nasednu, tak se zobrazí na celý mapě a oni vlastně po něm půjdou, no jasně. A teď já s ním musím dojet do Simon, jo, ne, tak já ho nemusím teda přestříkat, nebo musím přestříkat. No jasně, on se ztratí policii, tak to je normální, tak tady někam za, ježišmarjano, jo, no ne, to, hlavně tam nechám to moje auto, že jo, to se mi teda vůbec nechce, tady se někdy ztratíme policii.
Počkejte, tady zajedeme doleva, tady zajedeme na nějaký kopec, ne? Tam oni nemůžou s těma autama jít, tady vyskočíme, pohoda, ne? Ježišmarja. Dobré, tak, tady mě ještě uvidí, teda, to je pravda. To je pravda, že mě tady ještě uvidí, tak tady někam zajedu, i když tady nějaká zakázaný něcoho. Co to tady máte, že tady máte závory? Dobré, už mám pořád ty dvě hvězdičky, ale jako už jsem jako ztracený policii. Už jsem úplně ztracen, bohužel. Tady někam vědu, jdeme na pódie, na pódie. Nevím, tak paráda, super, jo, no jasný, teď musím přestříkat, ano, jasný, to je ončo. Hlavně to nesmíme nabourat, jejda. Hlavně to nesmíme nabourat a pak to musíme odvést tomu vodce prostě. Tady na ty červený je vypsaná odměna a vlastně když vy ho zabijete, tak zase třeba tisíc tu odměnu, kolik je na to vypsanýho. A proč já to dělám takhle, když to můžu takhle? Já na to půjde zapomínám, tady mod shop. A jdem, to vlastně mám, že jo, určí, kde je vlastně nejbližší Los Customs. Ale se můžete přestříkat to auto, i když já nevím, ale jo, 20 tisíc, to bude, ježi závoda, no sorry, jsem nechtěl. Škoda, že tady nechám to své Ferrari, i když já si ho pak můžu snad nechat nějak přivolat. Jo, myslím si, že to je přes ten telefon tady. Tady jako je docela víc možností než v tom single playeru, což je určitě dobré, což je určitě kvalitebné. A tady si brutálně skočíme, pojď mi, hop. Yes, ježiš, trošku je to rozhodilo, jo, ale jako, já jsem to už stál, to je jasný, že jo. A jdeme si to teda přestříkat a dáme to tomu Simonelíkům, nebo jak to je. Já jsem teď zkomol úplně všechny názvy, od SimCity až po toho Simon, nebo Simon to je? Je to Simon? Máme to dá Simon, ježišmarja, on má strašně debilní jméno, abych řekl pravdu. Tak, tady máte všechny vaši přátelé, co hrajou. Právě GTAčko, jak se jmenuješ? Pane bože. Simeon, no to je taky kokocké jméno, ale. Ježišmarja, hned bych si to nechal změnit. Tady máme stunt jump, tady si můžeme skočit, ale myslím si, že už ho mám. A pojď mi, hop. Failet, no tak nevadí, bohužel pokaždý se to nemůže povíst, tak zaparkujeme tady do toho, do Los Customs, pěkně to tady vytuníme, ne, jenom to přestříkám, protože vytunit to fakt nebudu, poněvadž stejně to auto zase mu dáme, jo, takže koupím tu, i když tyjo, tady toho jde docela dost, ne, ty to jsou nárazníky, no tak toto je opravdu nárazník, teda úplně. A jsem s to úplně hotovej. No, koncovky fuku. No, tady dáme Esprit, Primar a Classic. 8 kill, no tak dáme tu nejlevnější, 790. 780 tady. A ještě nějaká, tady třeba za 600 tady nemáte, prosím, nějakou. No, jasně za 25 tisíc, to víš, jo. Co, nejsem žádný z bohatého kraje tady, no takže bohužel, ale ta matná stala mín, ne? No a 17 tisíc, to je moje barva na autička, to je opravdu chrom, no 20, jo. Tak chci právě, že do každý auto chci mít chromu v garáži, jo. Když já vím, že vám se to nelíbí, ale, tak mně se to líbí, že jo, ale, tak to už je věc názoru samozřejmě. Tak, komu se to nelíbí, ať nám prdel políbí. Přesně tak. A teď jo, teď to musíme prodat. Teď to musíme prodat tady na toto. Tady na toto a tady vidíte, že taky někdo jede. Nevím, jestli tam jede přímo prodat to auto, ale uvidíme, jestli tam dojede. Co dojedeš tam? Tady teď zatočíš doleva, nezatočíš doleva. Ty jo, to je nějaký božralej, ty jo. Ježišmarja, ten jede zprava, no ježiš, zleva, doleva, doprava, doleva, ježišmarja. Pane bože, ty máš prdel, ty vadio. No, tak, máme to docela daleko, skoro 3 kiláky, nebo 3 míle, pardon, ne 3 kiláky. Tady si to strašně pletu, škoda, že to nejde přepnout na ty kiláky, to by bylo lepší.
Poněvadž já přesně teď nevím, kolik je míle, 1,8, 1,6. Ha, a v životě to, ježišmarja, to se nám to ale pěkně dokreslila ta texturka. No ale jemu to určitě vadit nebude, že to je takhle škráblý, protože on to zase prodá někomu, nějakýmu Japoncovi šikmoukýmu. Ten samozřejmě, že jo, jaký šikmovoky, tak sotva vidí, že jo. Tak prostě ani si toho nevšimne, že je to nějaké odřené nebo je nabourané, ježišmane, to moje to úplně jedno, v čem bude jezdit, tyjo. Ten by byl rád i za nějakou kárku, v který by se vozil. Takže asi tak. A ježišmarja. Hlavně to nesmíme dát na střechu, to už by. No ale tak zase bychom mu dali jako kabriolet, jo, tak nebylo by to špatný. Ale docela hodně změn tady proběhlo, i nový auta přibyly a tedy a tedy. Takže opravdu vývojáři Rockstar Games, jo, ne ten nápoj Rockstar, se snažej se do té hry prostě dávat nový a nový věci. A normálně, já nevím jestli teď někdy, myslím si, že ty někdy o Vánocích, nebo už to se možná dali. Tak sem přibylo nějaký DLCčko, teď nevím jestli přibyde, anebo přibylo, to bych vám zase kecal. Ale má, že budete moc vyloupit prostě banku a budete mít ten milion za tu misi třeba takové to. Což bude docela dobrý. Ale zase jak dlouho to bude jako časově náročný, že třeba, když budete mít 5 hvězdiček, jak se tomu bude jejda. Tak nakonec teda jsem mu z toho málo ten kabriolet udělal. Jej, tak to je po dvou kolech, jak jsem jel, ne? No to je úplně, to víte, jaký mám skill tady prostě úplně. To je co neuvěřitelného. No a ježiš, teď jsou nějaké ty závory zase. Co jsme tady nějaké... No jedem, dobré, otevřeli mi zadarmíko, pěkně. Jsem chtěl říct, kde jsem to chtěl říct. No, ne celní správa. Ježišmarja, úplně teď to. Tyba, koukejte na ty drifty, jo, no to je pepecka. Tak, tady mu to dáme, kolik za to dostaneme? Myslím, že kolem desítky určitě. Tak, je to sice bez blatníku, jo, teda to nevadí. On si to nevšimne. Ale dostaneme za to krásných 12 tisíc, no to je pepecka. Tak, za nějaký, to je docela jednoduchý úkol. Sice je to docela časově náročný, ale to nevadí. A teď mám puštěný ten mikrofon. To já bych to nebyl jak při minulém Assassinovi. Jsem si tam vykecal, pěkně ne. A pak jsem zjistil, že mám mikrofon vypnutý. No, tak to bylo velice krásné. Tak, tady máme zase nějakou misi od Geralda. Ten taky nedává, ten teda taky nesype nějak moc ty prašule. To se bohužel nedá nic dělat. Zvrž, že to dá nějaký rating 8, prostě to je. Já jsem tady myslel, jak tady budu střílet a... Jej, ale dovezli mi tady auto zadarmo, no tak to je pecka. Ale zavoláme tady Martinovi, který dává docela dost peckový mise. Docela dost náročný, ale taky je bohatý, takže za to dává dost velký peníze. Takže uvidíme, co mi tady, co mi, nepošleš mi misi nebo co? Jen počkej, ještě potkám na tom chodníku. No vidíš, jak to jde. Pro doma mi poslal, tak co jsi mi poslal? 3121 metrů, jo. No ale už to zase bude, už je to pro level 45, tak to už je docela, to už jde, jako. To není špatný, takže nevím, jestli někoho mám pozvat, nebo to zase zvládnu sám. Já si myslím, že to zvládnu sám, ježišmane, je to pro dva. Ten druhý by se tam určitě jenom vozil v mém autě krásným. Takže žádný takový na mý sedačky, teda jako nikdo sedat kromě mě nebude. Takže jdem do toho. Jsem zvědavý, co to bude. Ale tam to určitě, on mi to tam psal, jakože zabít toho a onoho a takové to, ale to co to nezajímá. Hej, co to je za auto? To není moje auto. Šmarja. Já nechci tohle, proč mi to hodilo úplně mimo auto, no tak si musíme vzít toto. Tupé, někdo říká, že je to pěkný auto, jo, mi se to teda moc nelíbí, ale OK. To tady přibyly nějaký ty RP vehicle, ty, nevím, co s tím mám dělat. Daily Global Office, tak, přijedeme to na nějaké místečko. A co tady máme udělat? Proč já nemám to vlastní auto, to mě strašně štve. A tady máme zabít nějakýho editora.
nějakého editora, jo. Ono tak to bude úplně primitivní, jako. Tak co má, ty jo, on má lotuse má, jo, no tak to snad ne, ale. Takže pak si vememe lotuse, tak vememe si tady, tady nějaký mikro SMGčko, ne. To střílí rychle prostě, tak. Namíříte mu na hlavu. Ježiš, tak to se nepovedlo, to se nepovedlo tohle. Jejda, hele, já už ujíždí. No tak to v žádném případě, kamaráde, to v žádném případě, jsme si nedomluvili to tok. Jen počkej, frajere, jo. Ty vole, autobusák vyjeb, ovoce. Ale ty jo, mi tam vyjede takhle sprostě, ani nedá blinker prostě, jo. No to si s ním vyřídím, já se pak vrátím teda. Ale teď teda musíme to, ježišmarja, já na něj to, já si tady dám na tu stick bombu. Tak, sice jsem chtěl lotuse, jo. Tady máš, vole, tak. Taký problémy, co je Filet, tyjo? Ne, já jsem něco zničil, pane bože. No dobrá, tak si to dám ještě jednu. No víte, že ty misi jsou jako docela dost těžký, já jsem myslel jako, že jo, já ho musím zabít a pak ho snad ještě musím vyfotit, jo. No nic, tak si teda ještě jednou, doufám, že teda teď tam bude to moje auto, protože já jsem zvyklý na moje auto, díky tomu jsem ho nezabil, jo. Takže teď si dáme teda ještě jednou. No já teda doufám, že jo, normál, dáme to na hard, jo, za to dostaneme víc RP, což jsou zkušenosti, RP jsou zkušenosti, to je pravda. Nevím jenom, co jsou ty JP. Dobré. Tak, jdem na to, play. Jasně, zvládnem to sami. Teď to uděláme teda chytřejš, já doufám, že tam bude to naše auto, ale. No jo, tak teď je to jasný, teď to uděláme na 100%. Tak, řekněte mi, kde to je, jo, zase je to kousek od nás. Ale teď na to půjdeme chytře, jo, lidičky. To prostě zabíjení není jenom jako takový to nalítává, nalítnout tam, vystřílet všechno a taky, to musíte chytře prostě, to musíte plánovat a takové, to vidíte, on je tady, takže já mu tady úplně vědu takhle smykem prostě, jo. Tak, pěkně si vystoupím, vemu si pistoli tady, ježišmarja, a on mi ujede, protože jsem zablokoval úplně někoho jiného, no dobrá tady. Tenhle ten kryplos mi tady naboural auto, takže mi to samozřejmě odřel, no to je ale buran nějaký, ježišmarja. Snad ne, tyjo. Tak dobré, tak. Normálně ho takhle zablokuješ, jo. Takhle mu tam vystřelí zásobník do ksichtu, jo. Odfotografuješ ho, tady vemeš, jo, to nemusíš ho vyfotografovat. Ale musíš, nemusíš ho vyfotografovat. To jsou jenom nějaký ne, já ty chci své auto. Nepojedu nějakým jako pašíkozním bavorákem, nebo co si to je. Tak, nastup do toho svého auta. A jedem. Sice jsem si možná, že jsem si měl vzít toho lotuska, no a tak to nevadí. Poněvadž my máme, že jo, luxusní Ferrari. Ježíš, my to teda vedem dneska. To jezdíme ze strany na stranu, to jak ten božila před chvíli na té mapě, jo, to bylo otřesné. Tak tady si můžeme ztratit, tady jsou ty garáže někde. Nebo tady nejsou ty garáže? Tak tady nejsou ty garáže. Tak to si pletu, ale někde tady, jo, tady můžeme vjet klidně, tak třeba tady. Dobré, tak tady můžeme projet pěkně. Ježíš, no tak to teda vůbec. Vůbec teda mi to dneska nějak, ježišmarja, no tak ty jsi ale pěkně vylítnul, kamaráde, to ti povím teda, to byl let, ty vadí úplně, co to máš za motor, jo, nějaký chopper tady, no, tak to se mi už vůbec nelíbí, počkejte, no, to je nějaký hotel nebo co, no jo, normálně se to tady píše, Ellipse Lodge. Ty jo, to tady pro trošku projedu tu silnici, ne, ježišmarja. Koblia tady na zemi! Co si zdává snídaňku? Ježíš, damanko, te. Tě někdo přemastil autem normálně. Já si tady bym mu 23 dolarů, což měl... Ježíš, tady jedou policajti. Dobré. A jedeme na místo určení, kde to máme předat tyto fotografie. Určitě se Martinovi, že jo, kdo jiný by chtěl ty fotky než ten? Marty? Tak. Jemu je predat, ne? Predat? Ale to za to dostaneme dost, podle mě, to je jasné. To se musí počítat, jo, počkejte. Kolik myslíte, že tak typujete? Já si typnu, že dostaneme tak 10 000.
to by bylo dobrý, to by bylo dobrý. Tak a ještě nakonec bychom si teda jako 30 minut teda jo, to jsem docela frajer, že točím jako dlouho, to jsem si nemyslel, že stín, že takhle dlouho budu natáčet to GTAčko. Ale asi jim to jak chytlo, panečku. Ale nakonec bychom si mohli dát nějaký závod, přeci jenom bych trošku chtěl nějaký závodit, zazávodit si tyjo. To je moje, to mě vždycky v tom GTAčku bavilo, většinou na Steamu jsem nějaký závodil hodně, nějak ty mise šly kolem mě. A fakt jsem si vydělával tím závoděním, protože za to, za to závodění jsou taky docela dost slušný peníze, kolem 12, 17, no to je docela rozdíl, ale kolem, tyjo, kolik to bylo, 15 000 max, nějak tak? I'm playing golf, no to je vidět, že hraješ golf, ty vole, s telefonem v ruce. Tak, tady máš ty fotky, jo, no. A peníze jako kde jsou? Aspoň ten smartphone, co máš v ruce, mi jde, já mám čím telefonovat. No jo, splněno, krásný, super, 15, checking point, no 6750, sakra. Tak to je škoda, nedostali jsme 10 000. Tady jsme 6 000. A tak to nevadí. Ale jo, like dáme, to je jasný. 750 RP, ale jsme dostali 1000, ne nějak? Nevím. Asi jim to tady nějak blbne. A mohli bychom si dát tady nějaký ten závod. Tady máte race, survival race tady. Tady dáme nějaký závod tady. Doufám, že se k někomu napojíme, aby jsme vám nejezdili sami. To by bylo docela došpatný teda. Jo, tady nějaký beach BAM update, tyjo. No dobré, tak a jako já nechci jezdit sám, ale nechci jezdit sám, abych řekl pravdu, dáme to na dvě kola, ať teda planes, jsou letadla, jo. No tak to nechci. To nechci, bohužel letadla, to není moje silná stránka. Já spíš teda jako se držím u země, abych řekl pravdu. Jako 2 až 4 kola, to je většinou takový ideální, jo. 3 můžou být taky, ale to už je jaký moc hardcoreový. A jedno, no to už nedávám. Ale jak říkám, dáme si teda nějaký závod s autama. Nejlepší by bylo, kdyby jsem měl nějaký to auto v garáži. Já bych ho měl trošku potuněný, protože s těma mýma autama už umím aspoň trošku jezdit. Tak, a co mě bude docela štvát, a vás určitě taky samozřejmě, je tohle zdlouhavý načítání. Mě bude štvát z toho důvodu, že nebudu vědět, co v tomhle s tom načítání mám říkat, že jo. A z vás z důvodu, že... Prostě musíte čekat samozřejmě, že jo. Tak, no jo, je to tady závod s letadlama, no tak to mě vůbec nezajímá. Good sport, já nepotřebuji žádný good sport, omlouvám se, že nechci nějaký good sport, to mě absolutně nezajímá. Ale tady máme, tady hned kousíček od nás, tady máme závod, jo, tady je úplně, tady je vlastně to, no. Teď jsem si nainstaloval, úplně před chvílí jsem si koupil na mobil GTA San Andreas, vyšlo v Google Play, a vlastně tam máte starý Grove Street. Takže tady je starý Grove Street, docela se to tu změnilo. Wow, pěkná motorka. A že jo, tady měl ten, tady měl, no teď nevím jak, teď si nespomenu jak se jmenoval. Krucina. No, Ježíš Maria. Tak teď mi to úplně vypadlo. No to nevadí, určitě mi to napíšete do popisku videa, no do popisku mi to nenapíšete, ale do komentářů. Napojíme se někam. A uvidíme teda, jestli nás to někam napojí, nebo tam nebudeme, no jo, budeme tady sami samozřejmě. Ale můžeme to dáme to se sportovníma, samozřejmě. Tak a pozveme někoho do té hry, jo. Tady dáme, ať se přizvou, tady dáme tu. Celou místnost pozvat, nebo ty, co jsou online tady na tom serveru. A uvidíme, jestli se někdo napojí. Pokud se někdo napojí, tak dáme samozřejmě závod, to je logické. Pokud se někdo nenapojí, tak nevím, jako jo. Ale snad se někdo teda napojí, většinou se teda někdo napojí. No, a to je ono přesně, jo, ten loading tohle z toho, ale jo, už se to tady načítá, jo, joining, super. Ty jo. Paráda, paráda, wow, tak to jsem ani netušil, že tolik lidí bude chtít závodit. Tak to je super, to je super. Mirek mě tady zvedl do hry, no tak to teda jako nevím teda, to teda nevím jako. Jinak určitě taky občas bude s Mirkem a Michaelsem, protože jsou mý kámoši, osobně znám, chodili jsme spolu na základku, takže občas s nima bude nějaký díl, jo, a takové to.
Já to teda pustím, aby se neřeklo. Je, oni se ještě někdo joinuje, tak dobré, tak to já nepustím. Vidíte, že už mají 95 level, tyjo, ty to hrajou, ještě víc než já, tyjo, tady možné. Proč já jsem to nehrál, jak jsem říkal, 2 měsíce asi. Takže počkáme, než se tady najoinuje někdo, a.k.a. Men Eskimo. Neskimo, prostě 21, jo, už je tady, takže dáme play. Nejedeme na poděly, i když Michael s Mirkem docela dost hodně podělávají a určitě se domluví na mě, protože vědí, že jsem, já jsem s nima před chvílí mluvil, že jdu natáčet, takže určitě vědí, že natáčím, tak mě budou chtít podělat, tak teď uvidíme, co se stane, ale určitě si vsadíme na sebe. Taký prase, na to bych nevsadil. Tak, vsadíme si dvojku na sebe a poněvadž Michael s Mirkem docela jezdí závody, takže tady Mirek a Michal. Takže sadíme na Michaela, protože ten docela jezdí, tak vsadíme litřík, aby se neřeklo, protože věřím víc sobě teda. Věřím víc sobě, ale jako druhý vždycky za mnou dojel Michael, jo. Takže já jsem na ní asi nevsadil. No to nevadí. Tak, máme ready, jsme ready, všichni jsme ready, poloční závod. Ha, tak to má být, úplně, tyjo. To mi chybilo, ty jo, tady má někdo natuněný, tady mají všichni už natuněný ty auta, to je jasný. Mirek, takový auto mám taky a tohle kdo, to je Michael, jasný. Tak jdem, no jo, jako kdybych to neříkal, jsou poděli toto. No to teda nevím, jestli to dám hned na YouTube, aby mi to nezakázali ty dobré autorské práva, i když teď jsem podělal Mirka i já. Tak to se omlouvám, já jsem říkal, že teda nepodělám, ale v takovýchhle úzkých uličkách to občas teda nejde, tyjo, tomu to sedí ta kára, to je jasný. No ale, musím se trošku jít soustředit, i když ono to moc nejde, jo, když tady jako kecám, tak to moc nejde, tyjo, ten měl docela velké problémy, jo, a tady máte takovou stíhačku prostě, jsme tomu takhle říkali. A ježišmarja, ten se tam trošku vyboural, jel teda po chviličku pospátku, ale za to jsem určitě nemohl já. Vlastně vy se chytíte vlastně do té větrné stopy, vlastně kdy on vám jako proráží ten vítr a nemáte, neklade se žádný odpor na vaše auto a vlastně využíváte jeho, že vám proráží ten vítr a tím pádem jste rychlejší. No, takový vysvětlení, co to vůbec je a v reálu to určitě taky funguje. Vlastně když se třeba koukáte na formule, tak taky jedou přece za ním, třeba když ho chce předjet na rovince a takové to. Takže určitě to v reálu funguje a je to tady v týře, jenom teda není nereální, že se to za nima takhle ukazuje, no je ta čárka, to by v reálu asi jako nebylo. Ale tak nic, jsme první jako jak jinak, že jo, i když jsem to měsíce nehrál tu hru, měsíc a půl, tak jsem ji podle mě nehrál, tak, nebo od toho vlastně od kdy vyšlo Drift, že jo, video, tak od té doby jsem to nehrál, tak si můžete spočítat, jak dlouho jsem to nehrál, tak docela dlouho si myslím. A samozřejmě jsem první jako, to se nezapomíná, to je jasné, prostě, Mr. Peky vyhrál, yes, je to tady, samozřejmě první, ještě že jsem na sebe vsadil, kolik máme času, máme 38 minut natáčení, takže ještě si dáme jeden závod, teda moc jsem nevyhrál, abych řekl pravdu, 2300 teda není moc, před minule to dávalo, ha, vidíte, tada. Ale nevyhráli jsme, já si myslím, že vyhrál jsem, co, like man, jo, a vlastně jsem nevyhrál, proto Mirek vidíte druhý a Majtus teda zklamání, ale nevyhrál jsem, protože nás tady jenom 5, vlastně v tom lobby může být snad až 16 lidí, což je úplně masakr. A ani ta konzole už to pak nezvládá normálně. Ale tady vybereme teda nějaký závod, co oni budou chtít, já bych dal teda ten nahoře, abych řekl pravdu. Tak budeme hlasovat pro ten nahoře. Dobře, někdo chce replay, někdo chce... Jo, takže už vyhrává ten můj nahoře. Paráda, ještě jeden by mohl hlasovat, aby se to uzavřelo, to hlasování, super. Takže to máme nějaké... Takže to máme odhlasované, to jsem chtěl já. Tak to tady zase nastojíme. A Lester nám tady, co nám tady říká? Nějaký online tip, to víš jo. Tak. Offroady, oh, to jsou offroady, no tak to není moc dobré, těch nejsem moc dobrý, ale zkusíme dát point to point GTA, tam vlastně můžete střílet,
Tak ať to je takové oživené tady, jo. Tak uvidíme, i když Mirek a Michal to moc nemusí, tak teda dáme takové svíňácké teda. dáme. Musíme teda koupit nějaké náboje, ale i když já mám vlastně do té uziny a takové to, a vlastně tady můžete házet i ty stick bomby, což je úplně pecka. A vlastně i tady najíždíte do takových, ne itemů, ale do takových, no prostě sbíráte, že můžete najet třeba na bombu, anebo že můžete opravit svoje auto, to už jste určitě viděli třeba na streamu nebo něco takového. Tak dobré, já si myslím, že to bohatě stačí, tolik lidí, kolik je tam, 6 lidí nás jede. Což bohatě, já jsem tady nejmenší level, jejda, no ale na levelu samozřejmě nezáleží, záleží na vašem skillerském umění. A co my si dáme za autíčko, wow, to by vypadá velice dobře. Ty jo, ne, já si dám tohle, jo, to bude zábava, a musím jít black, no, dáme si třeba, južový si dáme, to je jasný, prosím. Tak, Mirek mi tady posílá zprávu, určitě, počkej, přečteme si. Party na pako, víte, že mě zvou do té partiny, ale já ještě nahrávám, tak ještě tam nechci jít. Co to je toto? Jaký šašon tady s náma bude závodit? No dobrá tedy. Fuj, ty seš mnusnej. Tak, dobré, tak. Tady se zase vsadíme, koupíme si nějaké ty stick bomby, kolik jich máme? 5, 6, 10 jich bude bohatě stačit. Plus teda ještě nějaký pistole, kombat, mikro SMGčko, SMGčka, ale to máme 8000, takže to bohatě stačí, je ready. A jdem do toho poslední závod a pak si to ukončíme. Jaj, to tady mají všichni natuněné ty auta, já teď přijdu. Kytaro pěkně, víte ty, koukněte, co mají za ty auta. Ale co, prosím vás, na autě nezáleží, záleží na vašich Michaelů, ty vadio. Podívejte, co má za káru pěknou, no ale to nikoho nez... Ježišmarja, to jim to docela jede, co? No a tak budu asi poslední, ale víte, námhle máte přesně ty, o čem jsem mluvil. Ježišmarja, mě to teda vůbec nejede, abych řekl pravdu, ale tady můžete mít nitro. Paráda, takže můžete střílet. No a prostřílem mu samozřejmě gumy. Oh, jak se krásně vyjebali. Tak, paráda, jejda. Já tady mám co povídat, abych řekl pravdu. Tady máte ty rakety, vlastně ty střílíte, když kliknete na páčku. Můžete střílet buď dozadu nebo dopředu, podle toho, kam se podíváte, nebo kam se koukáte. Ale tohle auto teda moc na offroad není, no. Možná, že jsem trošku takhle vlastně vystřílíte ty rakety. A možná, že jsem zvolil špatný auto, ale dobré. Většinou záty to pořekadlo. Dva se perou a třetí se smět. Přesně takhle. Wow, teda na takovéhle skoky to auto není, teda abych řekl pravdu. Ale víte, už tady někdo umřel, takže jsme čtvrtý budeme. Tamhle někdo před náma jede. No škoda, nevyboural se tam, ale tady ty lidi, ty vlastně si tady jezdí ty ne online hráči, ale ty naskriptovaný, ty tak jezdí taky jak prasata, většinou vám tam vjedou, jo, úplně jako, je jim to úplně jedno, že vám tam vjedou, jo, takže prostě vám tam vjedou. A díky tomu to, no tak to jsem teda docela prokaučoval tento závod, no a je to špatně zvolené autíčko teda, no, aspoň pro příště víme, že teda si musíme vytvořit nějakého offroada a musíme teda si zvolit naše to auto, poněvadž každý ho má určitě upravený tamto svoje auto, i když teda tohle auto teda jako taky jede, jo, po té cestě. Jejda, no, abych to nezakřík, panečku. Tady jedu zase ze strany na stranu, teda ty offroady, jejda, no a tak jsem to úplně dosral. Ale pořád jsme třetí, což je dobrý. Pořád jsme na stupínku vítězů, oni si tam určitě třeba taky určitě udělají nějakou chybu a takové to. To udělá skoro každý hráč. Takže jenom stačí čekat, jo, ale mají už velký náskok. Ale tohle z toho auto ani nějak nejede moc extra rychle, abych řekl pravdu, jo. On mě by zajímal spíš, kde jsou, aby mě nedojel nikdo. Protože toho se víc bojím. No a tohle z toho auto opravdu není moc na offroad. No. Dobré, tak mi to zase pojede rychle, když tady zabrnkáme si cestou na kytárku pěkně, ne? Můžeme, ať máme tak nějakou muzičku pěkně u toho. Dobře, vidíte, no už dojel první, sakra, no to snad ne, ale to snad ne, tady už je někdy konec. No dobrá tedy, Mirek dojel druhý, jejda, ještě abych to tady neobrátil na střechu, no panečku, to by bylo.
Tak vystřelíme rakety. Jej, abych se nezabil tady. Ještě jednou můžeme. Uuu, pro diváky ne, ježišmarja. To je jasné. No a jo, v tém tebe bouklou toho mostu, tamhle by spadnul na mě, tyjo, ne, dobré. Takže třetí jsme dojeli, já si myslím, že na tohle auto úplně super. Ale já se s vámi loučím, doufám, že se vám další díl, opět po dlouhé době díl GTAčka, ale pořád máme 1960, což je úplně super. Takže po dlouhé době díl GTAčka, vyhráte šašek, na to snad ne! No nevadí, já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího dílu GTA a zatím ahoj!